den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola. Jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl si užijí všechny milovnice značky Monary. A nejenom Monary, milé ženy, ale hlavně Marina looku, Marina stylu. Je nadčasový a přesto je letos tolik trendy. Proužky, různé variace s přeléváním batik v modré variantě. Takže ukážeme si naprosto vše, co tato přenádherná kolekce skýtá. Proč investovat do Marina looku a proč si tvořit takzvané rodinky? Co jsou to vlastně ty rodinky? Já se k tomu pořád navracím a vracím, protože si myslím, že je to to nejlepší, co můžete udělat pro svou skříň a pro svou peněženku. Co to je? Marinka je zastavení pro ty z vás, které to neznají a ty ostatní si to připomenou. A jestli ještě stále nemáte uklizeno ve svých skříních a šatnách, tak už na nic nečekejte, protože léto je za rohem a já si myslím, že už bude potřeba si najít ty nejlepší kombinace a ty nejlepší stylingové vychytávky. Na mě už můžete vidět, že jsem nechala kalhoty s vysokým pasem, ty to znáte, tyto kalhoty jsou úplně totálně nejlepší na léto, takže scháníte něco s vyšším pasem, něco, co sedí, něco, co je prostě velmi chladivé, pohodlné a tady ty jsou teda ve zkrácené délce, tak určitě neváhejte, měly by tam ještě být v černé barvě anebo tady v té nové tmavě modré, velice, velice příjemná záležitost a prochodíte v nich opravdu celé léto, to vám garantuji. Vidíte, že jsem změnila topí. A zase opět dává to smysl, je to harmonické a můžeme to takto opravdu točit. Pak si topek samozřejmě vezmeme k vašim základním džínům, co máte doma a říkáte si, co je na tom. Věřte mi, milé ženy, že když to budete mít jednou prokombinované a jednou za 3 měsíce si do té šatny vejdete a trošičku si to poskládáte za sebe do těch rodinek, uděláte hodně, hodně služby pro váš šatník a pro váš start do nového dne, protože bude snadný a budete automaticky vědět, co na sebe a neskončíte u obyčejného trička s denimem a nebo u kombinací, které prostě nejsou aktuální, nejsou třeba stylové, protože jim nevěnujete tolik pozornosti. Samozřejmě i Monary tady má bezvadné džíny, které doplnily o kamínky ve spodní partii. Mě velmi baví tady ta hra, kdy vlastně rozpustili záložku a on opravdu to takto vevnitř vypadá, když rozpustíte záložku spodního dílu, když je široká. Takže džíny zase trošičku vyšší do sedu, nejsou to úplně bederky a trošičku pevnější denim, takže kdo chce postavu natvarovat, kdo nemá rád takové ty měkouše, jak my říkáme, ale prostě denim, který trošku podrží bříško, zadeček, tak toto je výborná volba právě pro vás. Monary myslí i na ženy, které milují jemnější denim a nesejde jim až tolik na tom, zda právě drží tu postavu anebo nedrží. A toto je verze, kdy máme ten denim jemnější, jsou to široké kalhoty, které mají vepředu vlastně ty kapsičky, takže je to rozhodně něco jiného, než na co jste zvyklé. A opět, jak velí móda, zkrácené délky, je to tady všude, mě to velmi baví, protože žena v tom vypadá opravdu mladistvě a velice krásně vynikne bota. Takže všechny vaše sandálečky nalakované, nechtíčky na nohách a tak dále, tak to je prostě super. Jestli na to nejste čačky, mačky, tak zvolte tenisky a opět udělá velikou službu ta zkrácená délka, kdy jde vidět kotník. Takže ono opticky, vlastně, když jsou ty kalhoty dobře tvarované, tak to nejužší místo na té vaší nožce jde vidět a o to nám jde. Před chviličkou jsem měla na sobě denimovou bundičku, která je takto velmi zajímavě řešená, je vyštíhlená, nemá teda klasický límeček, takže je to více takové zadáno pro ženy a mě baví zase kamínky, které tam umí prostě to Monary dát tak, aby to mělo šťávu, aby to mělo styl. A ať už budete tu denimovou bundičku volit na vyletněné, vzdušné letní šaty, a nebo je spojíte právě s denimem total look od hlavy až k patě, což je další trend, který se nám bude přelévat až do podzimu zimy, tak vždycky uděláte dobře.
Já jsem velmi ráda, že Monary čím dál více začleňuje šaty do svých kolekcí, protože jejich šaty padnou jako ulité a často hledáte takzvané utíkáčky. My tomu tady tak říkáme, prostě utíkáčky, rychlovky, prostě něco, co nahodíte, vezmete tenisky a běžíte. Neřešíte, jestli podprsenka kouká, nekouká a tak dále. Rozumíte, nejsou to ty sofistikované, velice ryze dámské šaty, ale jsou to takové trošičku sporty šaty, které mají ten nádech. Ovšem vidíte sami, že tady teda kamínky a oblíbená batika, která tentokrát u Monary je v modrých odstínech, nebe, moře, krása. Prostě to je nádherný odstín, kde máte ve spodní partii a tady na boku vlastně tu temně modrou a tady se přelévá do středně modré. Samozřejmě vidíte na mě právě ten top, který se řadí k sestřičce tady těchto šatů. Jinak, co se týká té bavlny, tak prosím vás, já vám to ukážu zevnitř. Ono někdy se bojíte, že vám v tom bude horko, ale ty šaty mají takhle jakoby vnitřní část s takovými mikrotunílky, takže tam opravdu vzduch proudí. Neříkám, že bych se je vybrala, když bude těch 40 stupňů a vy nebudete vědět, co na sebe. To bych spíše volila šaty od značky Denmark, které jsme představovali v minulém díle. A to jsou opravdu ty nejtenčí a nejvzdušnější šaty, které existují, ale to je přesně to počasí, kdy nevíme, co na sebe, ale už chceme jít v šatech. Možná ráno je 11 stupňů, ale odpoledne už může být 25 a vám bude prostě horko. To jsou ty ony šaty. Kdo se trošku orientuje v módě, tak ví, že jeden z absolutních trendů letošního jara, léta, tak jsou transparentní materiály a takzvané háčkované kousky, nebo různě proplétané síťoviny a tak dále. Vidíme tady unikátní kousky značky Monary, které jsou zcela mimořádné a já věřím, že už jste se naučili tyto kousky nosit a víte jak na to. Ty z vás, které se bojí, se pod něj podvlečou klasický topek. To znamená, Monary, vy už znáte, že má perfektně střižené ty topíky, takže nám nevylézají žádné části, které by neměly. No a nebo potom mimo tady tyhle ty kousky, tak můžeme vlastně variovat tyhle ty transparentní věci nejenom ke kalhotům, k sukním, ale také na šaty. Takže máte ramínkové šaty, dejte transparentní kousek a máte stylovou záležitost, která bude unikátně výjimečná, ale přesto není tolik extravagantní. Další z vymazlaných kousků je tady takový kardigan. Kardigan háčkovaný na zip, dvoucestný zip, a to je přesně ten model, který když si netroufáte na něco přes hlavu, na ty šaty, tak můžete zvolit tady tento kousek, který vlastně dá se říct, že trošičku zakryje paže, zakryje partii bříška a tak dále, ale je to nádherně prosvítavé, takže nebude vám v tom horko, je to bavlna, je to vlastně kousek na bavlně a má do materiálu vetkávané takové lehoulinkasté flitry, takže něco extra, něco, co se bude lesknout, něco, co je zajímavé, a my u Monary opravdu kvitujeme to, že máme rádi kousky, které jsou jiné, zajímavé, netradiční a mimořádné. No a my už se teď pojďme podívat na video a podíváme se zblízka na trička. Batika. Opět jsme u ní a budeme o ní hovořit. Vidíte, přeléváme téma z minulého dílu, kdy jsme představovali Denmark a viděli jste hodně batiky, do Monary, kde vidíme opět batiku. Tento kousek je mimořádně ženský, mimořádně nádherný a ta barevnost, kde se kombinuje vlastně středně modrá spolu s tou bílou, ty opravdu bohaté rukávy, tady stačí jenom džíny a sice budete mít na sobě džíny a tričku.
ale zcela odlišné, je to jiné, je to mimořádné, je to sofistikované a je to aktuální. Tak proč si neubrat pár let? A oklikou se vracíme ke kouskům, které již znáte. V letošní kolekci bylo růžové, bylo bílé a teď se nám představuje nádherná, temně modrá, je to půlnoční modrá, která je zdobená kamínky ve stříbrné barvě, rovný střih a zase modal bez koza, 10% elastanu. Ženy, to chcete nosit, protože i ženy s větším poprsím tyto trička zbožňují, oni nám neudělají ty stany, ale opravdu krásně splývají a zakryjí také to, co třeba nechcete ukazovat. Samozřejmě u nás na www.monary.cz najdete i jiné trička z této kolekce, ale to už nechám na vás, protože myslím si, že v tričkách se vyznáte. Ale co si ukážeme? Možná už se chystáte někam na dovolenou, už přemýšlíte, v čem budete cestovat, protože nevždy je to hned. Třeba jedete 10 hodin autem, anebo letíte možná někam dále a klidně 4-5 hodin v letadle strávíte. No a co na sebe do letadla? Pojďme na to. Jeden z mých oblíbených modelů je tady. Ano, proužky, proč ne? Je to hravost, je to mladistvost, je to trošičku sporty nádech, protože samozřejmě, že proužky nám evokují rychlost, takže nám dodají energii. Možná to nevíte, ale když máte den, který je takový na nic, jak se říká, ráno se probudíte, máte všeho plnou hlavu, tak zvolte proužky, protože proužky vám dodají takovou tu sportáckou rychlost, takovou tu možnost pro vás energeticky dojít zrychle z místa na místo. Budete efektivnější, rychlejší a dodá vám to energii. Takže to takový malý trik, tip, když potřebujete se nabít a dobít. A myslím si, že na to cestování je fajn mít něco funkčního, něco krásného, ale zároveň právě někdy je to umorné, co si budeme povídat. Takže mám na sobě top, který zase opět zcela krásný, mimořádný materiál, když ho dáte na sebe, garantuju vám, že ho nechcete sundat, protože je to, jako bych vlastně na sobě nic neměla. Do letadla je vždy dobré mít něco přes ruce. Můžete to sundat, ale zároveň vás to zahřeje, pokud ta klimatizace třeba bude vyloženě fučet na vás a víme, že ty letadla prostě někdy je tam horko, někdy je tam zima. Takže tyto kardigeny, které jsou skvěle tvarované na všechny typy postav, tak mají dokonce i kapuce, takže když by přišlo na věc a opravdu klimatizace fouká ze zhora, nejde to zastavit, zrovna jste v nějaké blbé poloze, stalo se mi to párkrát, že prostě nešla regulovat, tak mám i kapucku, sednu, lehnu, spím a je to, takže opravdu, než půjdete do letadla, přemýšlejte nad tím, co všechno potřebujete a nepotřebujete. Za mě je skvělé, že ten kardigan má také kapsy, takže na takové ty drobnosti, kapesníček, něco na raty, nebo bonbon na to stoupání a tak dále. To samé je samozřejmě v autě. Takže geniální kousek, který právě doladíte, si myslím, i do vašich stávajících šatníků. A když jsme u těch letadel a u těch cest, tak je velmi důležité to, co máte ve spodní partii. No, k tomu ani nemám co dodat. To jsou prostě tepláčko kalhoty, které když na sebe dáte, tak už nebudete chtít sundat. A pozor, abyste v nich nechodili úplně všude, protože je to něco tak zcela unikátního. Monary má výborné materiály, přestože jsou třeba technického charakteru některé z nich, tak jsou fakt příjemné. Takže pružný pás, lehké kapsy po stranách a dole gumička, která pozor, ale nestahuje se úplně pevně u kotníků. To znamená, je to opravdu jenom pro ten tvar a ty kalhoty jsou velice, velice příjemné. Já vám ukážu ještě takhle zadní partii, ať to vidíte úplně, úplně. Za mě výborný základ, kdo zvládne šatníku tmavě modrou, tak to je můj tip, jak cestovat do vaší vysněné destinace.
Další varianta, jak cestovat a vůbec jak mít opravdu geniální svetřík na sobě, je tato. Opět materiál, který ani necítíte. Je to jako dech. Je to jako kdybyste opravdu měli na sobě pavučinku. On ještě ten svetřík, jak má tady nástřihy na rukávech, tak vás opravdu nic netísní. Možná to nejde tak vidět, ale opravdu tady má takhle nástřihy. A vzadu mě baví tady ten detail, který udělá zase něco extra. Když cestujeme, nebo i třeba když spěcháme ve městě, často máme svázané vlasy, aby nám tak nepovlávaly, takže tenhle ten efekt si myslím, že odkazuje na ty trendy cut-out, to znamená na různé průstřihy, ale zůstává to pořád tak, aby si to mohla dovolit žena v každém věku a v každé váhové kategorii, což je perfektní. No a když se podíváme zblízka, tak tmavě modrá v půlnoční verzi je posetá flitry tón v tónu. Flitry jsou droboučké, skoro nejdou vidět a milé ženy, toto bych ráda viděla na ženách na letišti nebo někde ve městě. Kdy to třeba spojíte s bílou ve spod a nebo to dotvoříte, jak je libo, protože těch kombinací s takovým lehonkým přízovým svetříkem je mnoho. No a my už jsme úplně u konce, vyčerpali jsme totálně všechno, co je tady kolem mě a za mnou, ale na www.monary.cz je toho mnohem, mnohem víc, takže koukněte a vybírejte, jenom vás upozorním, tato kolekce je velice úspěšná a nedá se příliš doobjednávat, takže líbí se mi něco, okamžitě to objednejte, protože se to velmi těžko schání a já se obávám, že tady ty doobjednávky budou téměř nemožné. Každopádně my se vždycky snažíme a děláme všechno pro to, aby jsme doobjednávali, pokud to lze, tak víte, že si štítek doskladněno. No a příští týden se opět budu na vás těšit, jako každý čtvrtek v 18.00 YouTube Móda bez mola s Gabrielou. Já vám tímto děkuju za každou vaši objednávku, za to, že navštěvujete naši prodejnu na Ostrožné 38 v Opavě. A milé ženy, užívejte nadcházející víkend, protože má být pěkně, takže grilovačky, návštěvy, příroda, les, co chcete. Mějte se krásně, nashledanou.